Pozvání k hodnocení dnešního vítězného utkání s Švýcarskem mužstvem přijal útočník Matěj Sota. Matěj, po šestém kole konečně 3 body, je to nějaká ta úleva? Tak určitě úleva je, tak my jsme chtěli už odvolat tadyhle domácí vítězství dřív nějakou, snažili jsme se o to s tou kolegou, musím si učit, že byly dobrý výkony, ale prostě jsme ty 3 body neudělali, tak jsme taky rádi, že se nám to povedlo tadyhle doma s Švýcarskem a doufám, že to jen bylo pokračovat. Konečně bylo prolomeno to takzvané propletí druhé třetiny, protože dnes Slovodáci hráli úplně naprosto výborně druhou třetinu. Jak hodnotíte tu druhou třetinu my? Určitě tak nás úspěch, že jsme neprohráli, hráli jsme dobře. A jako se pokud na druhou třetinu, vždycky nám jsme tam zastavili, se to žádá nějaký náhodný obor, já si myslím, a je takový výkon, který nás překvapil, teď se to naštěstí nestalo. Máte teda splněný cíl, který jste si dali před zápasem, nebo je tam ještě něco, co by bylo potřeba vylepšit? Ne, tak cíl byl o zápasu, myslím, že prostě dneska to budeme za 3 body tady doma před divákama a budeme pokračovat dál, budeme bojovat a hrát za každý gol. Co se týká vašeho gólu, jak jste viděl celou tu situaci, přece jen dneska jste byl velice aktivní, byl jste na trestné lavici a přece jen prostě jako jste hodně aktivní zápas, jak jste říkal. No, tak ten gol tam Sáří pod něm bylo někde úplně, myslím, že tam šel posunul, to posunul nám hodně času, jsem to řekl, fa, netypický a gol, tak jsem za něj rád. Matěj, co se bude CD? Jo, nejsi CD.